Dobrý den, právě začíná poslední listopadový expres města Hradce Králové. Pojďme se podívat, co se za poslední týden ve městě událo. Stejně jako na většině míst, tak i v Hradci během první adventní neděle slavnostně rozsvítili vánoční strom za doprovodu pěveckého sboru Jitro a zpěváka Petra Kotvalda. Ujít si to nenechali tisíce lidí. Jsem ráda, že po té covidové pauze se můžeme skutečně tady v prostoru Velkého náměstí sejít a můžeme tady zažít společně ten adventní čas. V letošním roce mají v Hradci dva vánoční stromy. Velké náměstí zdobí 15-metrový smrk z městských lesů a Masarykovo náměstí rozářil 18-metrový smrk ze Smiřic. Ten výběr byl velmi složitý v letošním roce, protože zájem veřejnosti o to darovat městu vánoční strom na výzdobu náměstí byl opravdu velmi malý. Mně se hodně líbí a mně se líbí i ty velké ozdoby. Je celkem dobrý a já bych si přála, abych mohla vyšpehovat Ježíška. No, je hezký, líbí se mi, je vysoký, hezky sítí. V Hradci se letos poprvé dočkají historicky prvních trhů, které budou na Velkém náměstí a součástí bude dětská zóna s bohatým kulturním programem. Bude tady, tuším přesně, 117 stánků, nabídnou od vánočních ozdob po různé dekorace, také spoustu občerstvení. A myslím si, že to bude krásné místo tady v centru Hradce Králové, v historickém centru, kde se lidi můžou po dobu adventu scházet, dělovat si svoje zážitky a užít tady společně krásný čas. Vánoční trhy budou na náměstí od 9. do 23. prosince. Veškerý adventní program najdete na www.vánocevhradci.cz. Do královéhradeckého sídla státního podniku Lesy České republiky se stěhuje nový generální ředitel. Ministr zemědělství Zdeněk Nekula v úterý do funkce jmenoval Dalibora Šafaříka, který od letošního června v podniku pracoval jako ekonomický ředitel. V minulosti vedl krajské ředitelství Lesů České republiky v Brně. O pozici ve výběrovém řízení usilovalo 21 kandidátů. Hlavním úkolem nového generálního ředitele bude podle ministerstva přizpůsobení lesů změně klimatu tak, aby byly stabilní a odolné vůči kalamitám škůdců. Po 33. se v Hradci Králové uskutečnily tradiční muzejní adventní trhy. Ty se v letošním roce poprvé odehrály pouze před historickou secesní budovou. Třídenní akce se po dvouleté pauze dočkala značného ohlasu, a to i přesto, že z muzejních prostor byla přemístěna ven před budovu na Eliščino nábřeží. Troufáme si tvrdit, že od pátku od odpoledne se až do nedělního odpoledne okolo muzejní budovy prošlo možná 10 000 lidí. Nakupující měli k dispozici opravdu širokou nabídku. Během víkendu totiž k muzeu přijelo 90 stánkařů. Šperky, keramika, něco dobrého na zub, ale zároveň i vánoční záležitosti, ozdoby. No, bylo toho opravdu hodně. Je jasné, že tím, že se už nekonaly trhy uvnitř muzejní budovy, jak tomu bylo dlouhá léta, tak se ten počet stánků a řemeslníků samozřejmě musel zmenšit, protože ani to nábřeží není nafukovací. Letošní průběh trhů nás samotný překvapil a je úplně perfektní. Užíváme si to určitě, atmosféra je příjemná, vánoční koledy nám hrají, je to tady krásné. Perfektně to tady je, jo, dali jsme si vínečko, dali jsme si punč, jsme veselí, je to paráda. Chceme si lehnout na záda. Tradice hradeckého adventního trhu sahá až do roku 1904. První ročník novodobých vánočních trhů se uskutečnil v roce 1989. Patrik Andejsek, televize V1. A to už je z dnešního vydání Expresu města vše. Díky za vaši pozornost a těším se na viděnou zase příští týden.